škole dneska za den. Ach jo, dneska nejdu do školy. Zavřeli nám školu. Tak srdečně zdravím první třídu, ahoj. Druhou třídu, ahoj. Třetí třídu, čtvrtou a pátou. A obrovský pozdrav z Ústí nad Orlicí. Posíláme do šesté třídy. Ahoj děcka, chybíte mi, těším se na vás. A také zdravím sedmou, osmou a devátou třídu. No jak vidíte, tak jsme řádně připraveni v boji. A připraveni nejenom my, ale i naše domácí farma se zvířátkama, až na naše králíky, morčata, rybičky a křečka. A chceme vám ti popřát pevné zdraví a radostnou mysl, abyste si to období, když jste doma, máte více volného času, užili a měli na co vzpomínat. Myslím, na něco dobrého a pěkného. Tak a na závěr, ještě na závěr vám pustíme takzvaný kachní tanec. Tančit nebude my, ale tady paní kachna. Tak vám přijde pokukání. Tak a kachní tanec končí a s kachním tancem přichází i naše rozloučení. Ahoj, těšíme se na vás! Ahoj kamarádi, paní učitelko a paní ředitelko. Musím si vám přiznat, stýská se mi po škole a na všechny se moc těším. Ať je teplo nebo zima, ve druže je vždycky prýma. Zdravím všechny družiňátka, a nejen je, ale všechny žáky a jejich rodiče. Už se na vás moc těším. Ahoj a opatrujte se. Zdravím jak spolužáky, tak i učitelky a doufám, že už se brzo sejdeme ve škole a už se tam moc těším. Ahoj. Ahoj. Hoky. To už pár týdnů, co nechodíme do školy, může za to ten virus Číny. Občas se nám stýská, srdíčko nás zabolí, je to prostě úplně jiný. No snad se po prázdninách zase sejdeme. Všichni
může za to ten virus Číny. Občas se nám stýská, srdíčko nás zabolí, je to prostě úplně jiný. No snad se po prázdninách zase sejdeme. Všichni v naší škole, co platnici. Dá se předpokládat, že to zvládneme. Zdravíme vás, fandou, všechny do Sopotnice, zdravíme pedagogický sbor, paní ředitelku hlavně, zdravíme žáky, zdravíme paní učitelky v mateřské školce. Všichni se držte, moc se na vás těšíme a s kým se neuvidíme, tak nejdřív v září. Ahoj! Já zdravím všechny sopotnické žáky, všechny rodiče, jsem hrozně rád, že jsme to všichni společně zvládli. No a teďka už nezbývá, než se na vás zase zpátky těšit. No a všechno bude pokračovat velice dobře dál. Dobrý den, zdravíme všechny žáčky a jejich rodiče. A těšíme se, až vás všichni uvidíme ve škole. Ahoj. Co dneska zadem? Hurá!